Co všechno v dnešním díle uvidíte? Au. Vrně tady nic není. Tady vezmeme... Hele, diamanty, paráda. Slyším zombie někde. A já tady chci zbavit teďka ty houby, ty pavučiny. Tak čau, tady je tady ke Michal, vítám vás u 134. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle půjdeme do opuštěných dolů, o kterých mě už někdo psal. Je to, tady mám to napsané, že jsem si to poznamenal, tady jsou řadnice na papíru, tady mám napsáno 22. prosince 2015, ale teďka vám půjdeme. Čili měl jsem toho prostě moc, takže jsem se rozhodl, že dneska bude takový odpočinkový díl, jakož teďka byly poslední dva díly stavěcí, jsme stavili a dokončili tu mob trapku. Za kamerou jsem to testoval, funguje to fakt perfektně, nemůžu se na to stěžovat, že jsem že to těší v saveu a já to tam asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme čtvrtek, 28. dubna, půl druhý odpoledne a dneska jsme měli ve škole poslední zvonění, téma jsme měli zabijáci, takže docela sranda. No, tak nějaký 2 litry jsme si vydělali, tak jo. Já jsem si už malinko hrál za kamerou, uklidil jsem si od minulé inventář, tady se teďka ještě jenom doděláme ty torčky nějaký. No dobré, tady to si necháme ty tyčky, ještě tak se na nějaký dřevo nakopu. Opravil jsem si krumpáč, opravil jsem si chestplate, na tom krumpáči mi to dokonce přidalo i to mending, že jsem měl jenom ten krumpáč s mendingem. Tak jo, čili to asi nemusím doprodlužovat, nic se tady nezměnilo, pojďme se sem, tady jsem to vyklízal, je tady dalších 15 kaktusů, takže to je paráda. Tak jo, čili, tady možná potom dodělám ještě hlínu. A to už za kamerou, tak jo, takže já to asi musím prodlužovat a můžu to tam jít portnu, takže jdeme na to, takže to je tp, koro, 488, a teďka ty jsou řadnice, takže, kam jsem napsal, tp, tady 1526, 100, 17, 17, nebojte se, měl by mě to portnout na dvodu, takže vrně všechno je kladný, hop. Já, dobré, přesně, to je zírka. No, tady máte souřadnice a teďka my se musíme dostat na 1528, což je tady. A kolik je to zetko? 1870, 1870. Aha, že na druhou stranu, takže tady tím směrem. Nějakých 60 bloků, takže jdeme na to. A tam na těch souřadnicích se prokopeme. Je 1528 a 1870, kde to je? To je ještě kousíček, ještě tady je 70 tady. Tenhle blok? Ano. Psal mě, že by tady nikde dole nemělo nic být, takže jídlo mám, perly mám, torčky mám. Souřadnice jsem si samozřejmě zase neukázal, hele uhlí, to se bude hodit, berem. Tak pojď. Sezbíráme to všechno. Ať to máme. Tady nic, tady ještě. Tady jdeme pokračovat v kopání. Jsme tu? Tak, či když by někdo chtěl, tak tady máte souřadnice dolů, je to na úrovni 32, ale pro mě psali to potom jde až skoro na až skoro k bedroku, takže ale torče. To se bude hodit, tak jo, to tady toho je matroše. Tak jo, čili teďka souřadnice ještě jednou a já teda asi jdu těžit, takže je, to jsem nechtěl. Spadlo dolů, sakra. Chyť to, nechytil jsem to, sakra. Teď jsem to chytil, pojď, perly. Je, huk, dobré. Já už jsem se nevzal bloky na nic, tady se zbavíme toho, co mě překážel. Nechci. A jaký si nakopuješ tak. No tady to problém je, bude stejně jako se dřevem. To mám ty doly rád. Bo mě to vlastně někdo bude ten krumpáč opravovat, co? Když na to mám ten mending, hej, to je dobrý. To se mi líbí. Nový enchant od 1.9 a líbí se mi. Že mi to vlastně někam budou ty expy to opravovat, já teďka nevím, jestli to přesně chápu, jak to funguje, ale když takhle
cokoliv, na cokoliv máte mending, ať je to brnění, něco to nastroje, ať je to cokoliv, tak ono jak budete na tom sbírat ty expy, tak ono vám to vlastně bude přidávat to jedno durability, jakoby vždycky ten jeden bod toho durability vám to bude přidávat. Takže vlastně jakoby ten krumpáč je už nerozbitný. Jestli jsem to teda dobře pochopil na té wiki, než tam takhle psali. Jak včera jsem vydal první díl, jsme stavili tu mob trapku. Takže... Tak to všechno se sbíráme. Každý mi zdá, že to mám nějaký jako divný. Ale pravda, že jsem Minecraft už nějakou chvilku nehrál, nemám to na 90. Minecraft jsem hrál naposledy někde před 14 dny, takže jsem si od něj dával chvilku pauzu. Já i venku začal obšet. Počkej, kde jsem se to prokopal, se tady chci vyskýmovat souřadnice. Pojď sem, želízko. Jej, tam toho je. Je, tu vole, ne, železo, ne. Moje železo, ty vole, já jsem chtěl vyhodit tady to. Že cvak. Kde jsem se to prokopal, tady já si tady udělám. Tak to screen, abych potom věděl, že tak, že jsem se to mohl zase portnout. Tady na ty souřadnice a vylíst tvé nejednoduše. Já tady jdu osvítit pořádně. Vacha štěrk, to by nemuselo dopadnout dobře. Jinak, ne, mám easy, takže zase můžou čekat fighty s příšerma. Tady ještě uhlí, takže ještě tady to vezmeme. Šmek nic, já tady ještě, to jsem přišel. To je báš, škoda to přejí. Bude se hodit. Já se mi to nebo mají takový těch spíš nějaký divný zvuk, když je sbírá. To cinkání se mi zdá jako nějaký jiný, než to bylo dřív. Že by změna od 1 na 9. Je to možné, na 9 se změnila spousta zvuku. Taky se mi zdá, že to je všechno najednou nějaký jako tmavší ten Minecraft. Mám brightness, ne? Já jsem Minecraft. Mám? Říkám, že jsem to jako nějaký divný od ty 1.9 ten Minecraft celkově. Nemůžu si pomoct, ale prostě se mi to tak zdá. Ubírá mu to, ubírá. Možná bude teďka to železo. Čili musím kopat všechno, co dává XP teďka. Nebo zavidět příšery, to by myslím taky měl dávat, ne? Na to, durability. Aha, pozor. Ne uhlí, ty už to uhlí mám. A já jsem se nevzal krafťák, já jsem bůh, já věděl, že na něco zapomněl. Já to věděl. Vůbec jsem si zapomněl vzít krafťák. Potom na bloky, aby se mohl z toho vytvářet. Tady nic, tady nic. Revitující koleje, už ne. Osvítit. Zacpat. Jdeme nahoru, ještě sem. Ještě tady máme. A tady je velký, tady je velký. Kytka dokonce, tráva. Ježišmarja. Už mi to připomíná, že jsme byli se Zekrem, tyjo. Tenkrát v tom opuštěním domu někde v prosinci, to už je jaký doba. No no, když se Zekrem jsem teďka už čtvrt roku nehrál, tak... Čekám, až konečně si koupí ten počítač, když mu odešel notebook. A snad už by to potom mělo být v pohodě, že už by mohl jít častěji natáčet třeba potom. Že už se nebude moc stěžovat, že se mu to seká. Že už se těším. To už mi konečně přestane tady vždycky breče, to je neskutečný. Já mám lagy. To je furt. To je konečně. Už přestane brečet. Ještě něco jsem tady nechal, nenechal. O, tady to je, tady je lávy, wow. Tam je láva, tam vzadu jsem viděl nějakou lávu. Wow, tady je lávy. Tady hodně lávy, ty krása. Jej! Trošku se to seká. Jak to se to seká? Slyším pavouky. A jsou někde blízko. Zdomeňko, jestli jim tady ty. Tady je music. Hostel.
třeba na 16. Jo, vlastně mám teďka už tady ty zvuky, ty já jsem se nevšiml, že tady mám vlastně teďka ty titulky. To je dobrý, to se mi taky líbí, to je taky dobrá věc. Do prdele, já jsem skočím. No víc, tak jsme našli nějakou další chodbu, ale já jsem ještě nechci, já chci někdy prozkoumat to vrchní. Co je tady? Já tam skočím jak idiot. Co je tam bála láva, tyjo? Goro, pane bože. Co je tam bála láva? Co bys dělal? Mě se akorát umřel zase. Věci parádní by byly v pr. Hej, to mi tady vadí ta díra. No jestli není tam musím asi, co? Dojíst, tak pojď. Dojíst. Hápečka doplnit. Jaj, toč. Tak pojď, tady je železo. Všechno berem, všechno chci. Tady jsme něco nepřešli. Náhodou, budeme si to zkontrolovat. Tady je chodba. Jo, vidíte, spider. Pak je slyším, nezdá se mi to. Pozor, zacpat. Dobré. A mě ani tady nikdo nepřekvapí. Se budu snažím tak nějak uhlížet dozadu, ať mě tady na mě něco neskočí náhodou. Ty doly jsou tady na to blbý. Tady je spousta těch příšer. Dobré, všechno máme. Osvítíme, tak já myslím, že tady je chodba dozadu, aha. Já myslím, že tady je záhyb, tak ne. Fire. Tady všechno hoří, tyjo. Pavouci tady jsou někde. Tady se to hodně nějak tak sledovat, tady ty titulky, co tady mám na té straně. Co to nějak tak snažím sledovat, tady věděl, když tak. Pavouk? Se museli slyšet i vy. Je ten velika dobře slyšet. Vidíte, jak se ten krumpáč doplňoval teďka? Bylo pěkný, to se mi líbilo. Když mě to stálo neuvěřitelných levelů, to opravit. Stálo někde 90 levelů, jako. To bylo hrozný. No a co, aspoň mám zase nějaký zlato v gold farmě. Tak pojď. Odteč. Pojídám odteč, to bych nepřeskočil, co tady to. Dobrý, zbavili jsme se lávy. Jaj, tady jsou. Ty já jsem ho nemohl hitnout. Ne, ne se kirkou, mečem. Ty hej, já jsem vůbec nemohl hitnout toho svině. Sviňák. Takový jsou nejhorší. Ty nemůžete vůbec hitnout a oni se k vás snadno dostanou. Jak jsem ho dostal přes ty paučiny? Já myslím, že ani oni se přes ty své paučiny nemůžou dostat. Čekat. Pryč. Tam nechci. Zkusíme se obejít ty potvory. OK, další možnosti se už nemůžou naspawnovat. Jdeme do dalšího. Další možnosti se už nemůžou naspawnovat. Já se bojím, že se jich tady leknu. Ale dopadne dobře, až se jich leknu. Hele, výborně, tady jsme byli. Dobré. Tady vezmeme iron. Pojďte vy, potvory. OK, zkusíme to tady. Prosím konec, výborně. Další chodba. Když byla taková další, ale aspoň to železo tady je. Aspoň něco. A tady potom půjdeme hnedka. Je to bude hnedka ta vedlejší. Sledujte. Tak, tak. A jsme tady. Aha. Tady ještě rozcestí a jdeme tady to nejdřív osvítit. No, tak na to se měl stáka půl torči, jak můžu dělat další. Tři. Třeba jich osm. Pět. Kde je to šestý? Kde je? 5, 6, 7,
8, dobré, další stack torčí, pojď. A tady to mě hrozně vadí, jak to je bugnutý. Aha, tady máme šetičky, výborně, já se nemusel kopat. No nic, tak hop. A hop. Aha, tady je to dřevo, no nic, tak bude se hodit. Tady ještě zahodíme ty koleje. Dřevo se bude hodit, koleje ne. Koleje si můžu ještě tak dokraftit. Nebo si sem pro ně můžu zajít, co uřadit se mám. No nic, tak kam teďka ještě? Potom hnedka pojďme na ten spawner. Aha, já jsem si říkal, co to je za bug, že se to nerozbilo. Dobré, jej, to prdele. Zastaj to. Uteč. Odteč. Hodil by se mi uhlí, aby se ten nupla zase opravil do plna. Nic, tady ještě železo. To možná nejdu mohu odkopat to železo a ty koleje do toho hodit do té hlavy, to je jedno. Není tady ještě, není, sakra. Nahoru chci. Víš, taky tady ještě hodíme na konci chodby, pojď. Nechci. Dobré. Trošku se to ale buguje malinko, ale... To je Minecraft. Od ty 1.9 zase to je takový trošku rozbugovaný. No, jdeme. Pokračujeme, teď jdu na ten spawner. Teď si ještě spojenou kudy jsem šel. Tady? A teďka... Tudy? A teďka kudy? Tudy možná? Ne, tady jsme byli, tady si to vybavuju. Něco jde tady. Tady jsou napravo. Mám je. Jau. Jau. Svině. Počkejte. Tak a máte po prdeli. Jej, fuj. Pičo, umři, smejde. Umři. Ty pičo, kolik vás tady je? Počkejte, tak. A máte po prdeli, já vám dám. Fuj, já jsem se lek. Do prdele. Jsou nějaký agresivní ty pavouci, ty vodě. A ještě tady někde jsou. No počkejte, však já si vás podám všechny. Do jednoho. Dobré. Takže to je dal XP. Pojď. A je takový bug úplně světelný, ne? Nic, počkejte, já jdu sem. Tady tu se asi vracet nebudu, tak? A tak. Říkám, tady tu se asi vracet nebudu, takže jsem to tady zahodil a teď tu vykopat tady to uhlí ještě. Ať to tady nezapomeneme. Ještě něco tady je? Ne. Hele, zlato, výborně. V jaký jsme úrovni? 29, dobré. My tady už máme zlato, první naše dneska. Tady to si určitě vytěžíme hnedka, já to tady doosvítím pořádně. To máme, výborně, další konec chodby. Kvěl chodby má rád, který jsou zakončený. Další pavouci, kde jsou? Takhle půjdu. Čekám, oni možná budou tady, ne? No jasně. Ať od nich mám pokoj. Jau, ty šmejde, musel sně... Hej, já ho nemůžu hitnout. Konečně. Ty, já ho zase nemohu hitnout, to snad ne. Jau. Umři, umři, umři. Píčo. Píčo, umři. Chcípněte vy potvory. Počkat, tak. Já vám dám, zase máte po prdeli. No počkej. Pojď sem. Hudba nám hraje. A tady jenže se potřebuji zbavit. No dobře, jak vám to zase jen počkej. Tak pojď. Tak. Co tady? Tady nic, doufám. Výborně. Já si koukají po stropě, že často nechávám orečka na stropě. Pojď, dohýlovat, je doplná. Jau. Dobře jsem to přeskočil. Hele, druhá, výborně, naše první dneska. C,
Co je uvnitř? Berem. A nic víc. Možná ještě ten chleba se mohl vzít, no. To je jedno. Tady nebylo železo, bylo tady železo, já jsem to věděl. Mně se zdálo, že jsem ho tady viděl. Mám ho? Mám. Co tady dole? Nic. Ještě někde slyším pavouky. Zombík. Ej, tam nejdu. Ale jako půjdu tam, ale... Nejdu, to chci vytěžit. On by někde pevně dají u té vody, ten zombík. A bylo by dobře, když by se sem nedostal. Když by se sem nedostal. Ocenil bych to. Aha, tak on se teda obejít ještě tady tu jinou nic. Aha, tak tady to je hodně velký ještě. No tak hop. Tak to zatím musíme těžit ještě. Ještě to nemáme dotěžený. To abych věděl, že jsem ještě musím mít. Jdeme již vytěžit tohle. Další minecart, nebo tady jsme byli, tady jsme byli. Jasně, tady byl ten spawner, já chci ještě to zlato, jsem tam nahoře, jsem tam nechal nahoře. Ještě jsem tady někde nahoře nechal to zlato, tak já ho chci. Ale tady je výborně, našli jsme ho. Je to by byla škoda, tyjo, tady takhle nechat zlato. Možná, že ještě takhle pěkně na té stěně té chodby. Škoda by to byla, no. Tady nic ještě, ne, šuter. Tak pojď, kolik? Čtyři jenom. Tři, dokonce. A ne ty čtyři. Nic, tak jdeme. Tady ještě, to tady je tady chode prostě, hej, to nemáte skoro šanci projít. Tak jsem si zdal, že jsem nechal železo? Ne, nenechal. Co se mi fakt asi jenom zdal, tak když jdeme sem. Tady je jaká úroveň? 24. Neprošli jsme to tady vůbec, jo, doprošli. Tady ještě teďka musíme vlastně sem, jsem říkal. Jau, já se sem nedostanu. Ne, tohle jsem potřeboval, tak. Máme jsme byli vzadu. Předu si můžu klidně vzít. A něco? Ne. Takže jdeme to zkusit nahoru zacpat tu vodu. Hej, tady je. Pojď nahoru, dobré. Tak, já jsme tu. Je tady něco? Tady něco, jdeme sem. Ale tady jsme teďka byli, tady to poznávám. Jasně, ale tady to napadá dolů, což je problém. Tady to jdeme vytěžit spoda, hop, dobře, máme. Tady všechno. Ukaž. Jo, tady všechno. Jdeme na druhou stranu. Tak, tak. Všechno, všechno, dobře. A tady jsme teďka byli, OK. Tady tohle bychom měli tuhle část. Asi všechno už. Tady už myslím žádný chodby nebyly, takže se vracíme zpátky a tam ještě vzadu úplně na začátku byla. Ještě někde láva. Tady. Tady jsme byli, tady to ještě jako dosvětlíme.
Tohle uzavřeme. Fire torch. Tak. Kde je železo? To vezmem. A venku už neprší a svítí sluníčko, no to je dobrý. A před chvilkou docela lilo. Zombík, ten mě neohrozí. Ale tady je ten zombík, ale počkejte. Ne. Kde je? Jau. To je šmejt. Kráso. Co to zase bylo za bůk? Ale, vozík. A tady, tady chci osvítit dole. Dobré, tady nic. Takže další část je osvícená, kde se nemůžou naspawnovat. Tady to, tam po mně ještě nějaký budou. Tady nic? Ne, tady jsme říkali, že je to železo. A je uhlí, to jsme potom. Tak jsme teďka doosvítili, takže jdeme sem. Musím si k tomu dělat nějaký pořádek. Odteč. Díky. Pojď, torč. Shooter. Sem. A něco. Ne. Torč. A výborně redstone. Hodíme sem tohle. Coal. Sem ještě hodíme tohle, tohle. Tohle. Ještě něco. Tohle spojíme a takhle. Ještě něco. Ne. Už nic. Tady jsme byli, takže teďka musím asi sem dolů, co? Tady vůbec jedu, nebo to je už nějaká jeskyně? Hnedka zjistíme. Jeskyně. A tady ještě jdu. Tam je dole, koukám nějaká láva. A teď tam jedu. Pojď dřevo do páru. A výborně, tady je konec. To je dobrý vědět. Ten zombík, ten je někde za mnou, se mi zdá. Nic. Nic. Kde je ten zombík? Nedoslyším. Vlevo? Podle titulku je to někde vlevo, že já nevím. Mně se zdá, že je spíš někde teďka přede mnou. Stejně jako ten pavouk. Tam někde budou spolu a budou tam mít nějakou party. Chlastačku asi, nevím. Ale tady. To je ještě část dolů. Tak. Důl. Hliněná místnost. Nějaká asi trhlina. Ne, jdeme tady na tu chodbu vrchní. Ty tam to povede docela hluboko, co? Ale tam by potom mohly být i třeba dia. Dole. Ne. Další. Spawner. Oh my god. Tady je furt někde nějaký spawner. A tam ještě nechci. Oj. Ale to je normální. Pojď sem. Umři za to. A i když chci tohle. A vlastně nechala tady koukám torče. Těch torčí jsem tady už taky nechal dost, co? Byly ještě ty tyčky, co jsem měl z té mob trapky na začátku, co jsem využil. Někde ten půstak nebo kolik jsem to měl. Že jako... To jsem si udělal torče a ty torče už tady leží. Někde po dolech. A poslední. Pojď zatím chci aspoň do, aby to vyšlo tady na tu chodbu. Pojď. Ha, tak. Tady to mě hrozně vadí, jak je to zabugovaný. Nic, dobré. Ať se tady jdu v té chodbě něco nakopat ještě. To je hrozně, jak se tady obuguje. 3. 4, 5, 6. A kopu si tady malinko víc. Vidím, skopu tady to všechno. Teď na co to tady musí být? 18, pojď. 630 tyček, to bude stačit zase na nějakou chvíli potom. Teďka tudy ještě. Počkej, tady rovnou vezmu to za to, když už jsem tady. Sem. Dobré, mám tě. Máme dolů, ještě potom půjdem hnedka. Ej, chci sem. Dobré, tady nic.
Myslím, že já jasný, co se tady s tím stane, s tímhle zlatem. Že půjde do výpalovny. Tady ještě jedno, počkejte. To tady nenechám. Díky. Ještě potom prohledáme, že tam ještě možná byla nějaká část chodby. Ne? Ne, má to už. Přesně věděl, co se stane. Lapis. Chci rozsvítit tady tu chodbu, tak pojď. Jaj! Ou! Ou! Trhlina, hustý, hej, tady to vypadá hodně dobře. Wow. Oba, už myslím, že to je redstone. Ta pavučina jedna tam, ta je dobrá. Hej, a tady to je ta trhlina. Počkejte. A je to asi ne, ale tamhle tu část, pojď. Počkej, takhle. A takhle. A máme miniaturu do videa. Už další. Tady to bude dnešní miniatura videa tohodle. Tak pojď, hop. Natočí to něco a půl hodina. Jo, teď jsme teďka všechno proč. Tady ještě něco, ne? Já jsem zdálo, ale tady není tady druhý patro. Ne, ale tam nahoře je železo, čili minimálně proto jdu. Počkat. Tak. To se nemusí respawnout úplně. Tak jo, pojď. Já jsem tě tady viděl, chlapče. Mě neutečeš. Jasně, a tady je jeskyně. To je nějaká láva. Tohle mě hrozně vadí, ale. To tak neskutečně vadí. Ježišmarja, co se s tohleto? Nic, tady to necháme bejt. Já si udělám tak. Tak. A když se sem zase vypravíme. Nějakým dalším díle, ty ošakoj, že hezký mám vyscreenovaných, ty kráso. Kej do nich mohl začít chodit, a to je ten důl jsem měl od prosince, mě ten fanoušek psal už prosince, že to jsem chtěl už mít z krku. A jich už na to nemusel myslet. Ten měl ten papír v šuplíku a říkám, jsem to chtěl mít, jsem to chtěl, už to chci z toho šuplíku, ten papír ven. Takže jsem se rozhodl, že dneska tady ten díl bude tady to, tenhle důl. Jsme to prošli, prošli. Tak. Tady byl ten pavouk, to nechci. Jsem si zdal, že bylo ještě někde něco, jenomže asi nikdy nemůžu vybrat, kde to bylo. Jasně, tady byla ta místnost, hlíněná. Tady odsud jsme někde přišli, tamhle. OK, takže osvítíme místnost. Tady myslím, byl někde ten spawner, ne, teďka, jak napadá. Jak tady slyším ty pavouky. Ale tady je. Au, fuj. Svině. Svině. Jau. Umři. Tak a máte po ptákách, já vám dám. A máte po žížalkách, chlapci. Jej. A proč neumírají na jednu ránu? Ale. Hudba nám hraje. Dobré, konec. Ne, to jenom nechci. Tohle chci teďka zase doplnit, to spojit, já už mám plný inventář zase. Ale výborně. Tak. Tak. Kolik už mám třeba železa? Jeden stak, druhý stak, dva půl, dva tři čtvrtě staku. Ale uhlí ještě? Zapomenutý? Jaj.
Takhle, dají to odkopat, tady se chci podívat. Jdeme asi sem. Tady jsou ještě další části toho dolu. Tyjo, ten je dobře rozkouskovaný ten ledu. Hele! Oh, dia. Wow! Možná tohle je miniatura. Nevím, to se ještě rozhodnu. Ježišmarja. Really, tady je to. A další minecart. Víte co, já se tady s tou lávou nebudu patat. Výborně. Rád jsem se zvyknul na ten nový zvuk toho kýble. Levitující kole, proč by ne? A za to na konci, paráda, pojď sem. Pojď sem, chlapče. No pojď k tatínkovi. Pojď sem, zlatíčko. No pojď. Výborně. Jej, laky. Oh, redstone call. Hej, tady už jsem v dobrý úrovni, kolik? 11, no paráda. To je důl podle mých představ tady to. Tady to je. Teď jdeme rovně. Tady jsem kolik schválně? 6, krása, až takhle hluboko důl? Hustý. To se mi tak nestává, aby byl takhle hluboko důl na 6. Tak, 60 FPS krásných, stále. Nebojte se, ty diamanty si dneska ještě vytěžíme. Tam nejdu zatím. Zatím jdu tady pro ten redstone. Mám na redstone místo? Jo, vlastně tam byl v druhé, že mám. Ale musím se tady někde zbavit nepotřebných věcí. Počka, tady to jdeme nejdřív ještě prosvítit. Tak, dobré, tady je co? Ne, třeba, že by tady byly diamanty, vůbec by jsem se nezlobil. Ale výborně, tady jsme teďka polili, jasně tam je ten minecart. A tady jsou dia, paráda. Co je tady? Kolo beru. Železo beru a zbavím se tady blbostí, zase toho využijeme. Tak. Já nevím kam dřív. Já vím, co udělám dřív. Tak. Tak. Já nám to určitě jde. Tak ví to dobrý, ale dneska máme i diamanty, to je dobré. Ne, už myslím, že tady jsou další, ono to v týdně tak vypadalo jako modrá, ale ono to je žlutá. Tak je dobré. Tak. Tak, osvítit hezky. Pojď. Všechno berem, všechno chci. Až na nějak, až na jednoho zombíka a pár pavouků, tyjo, to je tady zatím docela v klidu. Jej, kde to jsme? Wow, hej, tady je, jo, tady je ta trhina, ok. Vypadalo to tam hustě vzadu. Taky tam půjdeme určitě. Rozkoumat. Je to pír, ten je nevyděsí. Tak. Ne, tam to padá do lávy, sakra. Sakra, něco nám spadlo do lávy. Když to bylo nějaký jedno, dvě uhlí, no tak se dá ještě přežít, ale... Jasně, tady už jsme v té trhlině, OK. Jasně, a plný inventář, takže nechci. Jo, tady je trhlina, ale já nejdřív osvítit tady to a tady chci to železo. Tohle všechno polejeme, osvítíme, vezmu železo a jdu zpátky do dolů. Říkám, trhnu se a se necháme na někdy jindy. Jsou vlastně tam s tou jeskyní, kam jsme předtím zašli. Koukej. Hele, ta je jedna pavučina, ale ta je fakt dobrá. Tam je redstone.
No nic, tak pojď nahoru zase. Kto? Jasně, už to došlo. Ty, už zase došly ty torče. Jej, to je hrozný, kolik to tady sežere staku. Jej, tady je redstone, wow. Hej, tady je velký naleziště. Jaj, tady to je hodně velký naleziště. Ty krásu, tady ho je. Tady to musí jít minimálně dvě dohromady. Podle mě. Aha, už mám se plno. To si robíte srandu ze mě, ne? Ježišmarja, čeho se zbavíme teďka? Jsem šup za tím šutru. Třeba cennější matroš. Jako je třeba tohle to červený. Dává to XP, ale opravdu mě to krumpáč. Další důvod, proč těžit všechno. Je teďka mají opravovat krumpáč. Jestli já už mám plnou na to uhlí, no to snad ne. A i na redstone, no do háje. Potřebuji dřevo, potřebuji 4 dřeva. 2, 3, počkejte. To zatím. 3. 4. Tak pojď. Momentík lidi, já tady to dotočím někdy jindy, čili by to pro vás bude chvilka, pro mě nějaký třeba den, tak jo, či za chvilku. Tak jo lidi, jsem zpátky, natočím to teda druhý den, včera byl čtvrtý, když jsem točil tu první čas a dneska je teda pátek, 29. dubna, teďka je půl jedný odpoledne, tak jo, čili já jsem si dělal obnovu ty stopky a minule a včera jsem tady chtěl udělat ty bloky uhlí. A tím jsem skončil, takže to dneska doděláme. Tak, tak, pojď. Takže máme stack, bloků zase. Další ještě. Sebereme tam ten redstone, co je tady za mnou. A to ještě na půl stacku vyjde, ne? Nevíde, sakra. Nejde tak pojď 16. Dalších 8. Tak to. To malinko rozkraftíme, další. Tak, a to už nejde. OK, takže skopneme krafták. Seberu si ten redstone, ještě tady je nějaký uhlí. Tak jo, já se teďka musím malinko vybavit, odkud jsem to tady šel. Tady to máme teda proskoumaný, jo, tady jsem kopal to dřevo. Jasně, že nepotřebuju a nepotřebuju. To máme zase taká půl, zase v těch bloků. Já ještě budeme osvítit tohle, tenhle prostor, nic, ale tady ještě chodba, hele. Ale tady dokonce ještě uhlí. Tamhle potom nahoře něco ještě, pak tam tady ještě někde ty diamanty vlastně. Ještě pro ty diamanty taky musíme zajít. Tohle bude sranda, jestli vzpomenu, kde oni vlastně byli, oni tam byli myslím někde u toho obsidiánu. Ale kudy se tam šlo? Už jsem za ten den zapomněl. Tady ne. A počkejte, tady jsem někde. Kde jsem tam byl? Tady ne. Tady. Jasně, tady jsou ještě šutry. Já jsem vám tady to zvět nechtěl. Tady je koukám, ještě má trošku nějaký železo na zemi. Taky berem. Taky berem. Redstone berem. Samozřejmě všechno berem. Jo, tady toho je hodně, toho redstone, wow. Tak pojď, takže tady využijeme tenhle jeden blok. Dokonce se mi hodí. Počkejte, tady jsem šel ze spoda. Jasně, tady jsem si moc nepomohl teďkon, takže využijeme tyhle dva bloky. Šmar, tady to je velký, dva torče, mě už zase došly, nedošly. Už jsem se, že mě zase došly torče. Tak, osvítit, nic tu není. Ale železo, jsem přišel. Že jsem se sem takhle našel podívat. Vidí tam už nic. Tady je zlato, berem. Hele, tady je trhlina, ne? Jasně. Tady někde by o to mohly být i ty diamanty. Tamhle je chodba vzadu.
Počká, ty diamanty ještě možná i najdu. Je, tady je zlata, tady je zlata, máme ho. Kolik už máme zlata? 28, paráda. Počkejte, to se tady celá ztrácím slušně. Pojď. Tady to dřevo by mě zajímalo, co tady dělá popravdě. Hele, tady to zacpu. O, tam nahoře jsem taky myslím byl. Hele, ta pavučina tady, ta je dobrá. Počka šutry. Chci nahoru tady to zacpat, hop. Au. Vrně tady nic není. Tady vezmeme, hele, diamanty, paráda. Slyším zombie někde. A já tady chci zbavit teďka ty houby, ty pavučiny. Polejt lávu. Houba. Zbavíme se jí. Kopu si uhlí. Vykopu si diamanty. Paráda. A je dobrý takhle najít diamanty. V trhyně, která je u opuštěnýho dolu. To se mi líbí. Ech, já se tady bojím lávy. Jeden. Druhý. O, tady bylo. Skláně, kolik jich budu mít. Všechno? Nebo tady ještě někde nějaký? Oj, tady je láva. No když tak spálíme ty šutry, když tam je uhlí. Ještě někde teče, ještě tady o co teče. Chci to uvidět. Kolik máme diamantů? 17. Tu, co mám do té lávy skočil. Bylo nemilé, nemilé. Redstone. Bereme kol, bereme všechno, co tu je. Bereme samozřejmě i redstone, hezky. Placem. A tady ještě uhlí. Další naleziště. Padá to tak, co? A za to, no tak tady to je hodně dobrý. Šejte, krumpáč samozřejmě. Na zlato, na lopatu. Jo, tady to bylo hodně velký, tady se mi to vyplatil. A tady myslím, kde byly ty diamanty, vím, že byly u obsidianu, tady samozřejmě potom vezmeme to železo. Jau, co to bylo? To prvé, fuj, já jsem se lekl. Potvoro mrňava. Fuj. Proč to tady hoří? To je jedno. Fuj, já jsem se hlavně doháje. Mizero mrňavej, no počkej. To je osvítil a budeš mi po spawnování. A další diamanty. Další zlato. Hej, tady to je dobrý. Tohle je dobrý nápad sem zajít. To tady toho je to, matroše. Se zaslípalo na bude snažit, až to už to bude pálit, tady to všechno, železo, zlato, všechno možný bereme. Jaj, multiplayer lag jsem měl teďka. Co ještě mám pojádám, jestli to nahrává zvuk, dobrý fraps, nahrává zvuk, jej, ale zmenšit ho chci. Pojď. Svítíme tuhle stranu. A tady je důl ještě, paráda. A tady jsme byli, protože tam je torč, já nevybavuju si to tady. Spíš jsme se mi ho možná nakoukli. Jo, tady jsou ty diamanty ještě. To tady ta mrňavá potvora chránil. Ty diamanty tady. A všechno možný. Já jenom samozřejmě ty. Mě zajímalo, kolik si zase ze dneška přenesu diamantů. Ježíš, mě to budete psát, jak já mám štěstí. No co, tak, ale máte souřadnice. Tak si se můžete zajít, třeba tady máte souřadnice těch jedních. Ty další si najdete podle videa. Žádný střih jsem nedělal, takže víte, kudy se k ním dostat. Tak, ještě nějaký tady náhodou nejsou. Tady ne? Ne? Co tady? Ne. Nic. To je jedno, i tak. Máme, no, už přes půl staku.
Takže počkej, že tady to máme všechno? A tady ještě uhlí na stropě. Kam chci toho tady co nejvíc vytěžit prostě, když už jsem tady. Vybuchuji, když se sem zase podívám, jestli ještě vůbec někdy zase. Musím se stát, že už se sem nikdy nedostanu. A ta pravděpodobnost je hodně velká. Tak to chci mít vytěžený. Já mám plno. Vyhodíme Rotten Flash, ten zatím nepotřebuju. Tak. Máme, tady všechno máme. Tady je dobrá ta pavučina. No dáme železo. A já chci teďka tady do té chodby, kde byla ta hlava. To bylo musím tuším tady doprava. Jasně. Polejeme to tady. Máme to vede zpátky do trhliny, pokud se nepletu. Ta strana. A osvítíme. Tady je spousta, jsou už nějaký chodby. Tamhle je chodba dozadu. Máme něco prosvítá. To tady víc než dost. To musí nechat. Tak pojď, těžíme si tohle uhlí. Ale chodba, za uhlím. Diamanty další, a že když by zase někdo chtěl, tak tady máte. Souřadnice. Něco jsem nenechal, dobré. Dobře, když všechno bereme. Ale, cesta dolů. A konec. OK, ale i tak. Co je platilo vykopat tam to uhlí, si to jeme to. Vykopali jste uhlí a našli jste chodbu s diamanty. A lapisem a dalším uhlím. To se vyplatí. Co vyhodíme teďka už nic. A možná bych mohl udělat redstone bloky. Pro všechno chci, dej mi to. Ty horče mám, dobré. Redstone bloky, jak pojď. Tak. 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 Tak, ale už vidím, že mi to nevíde, takhle. To je tak pojď půl staku. A zase mám aspoň další místo zase. No tak, tady si hodíme torče. Vykopat. Vezmeme lapis, samozřejmě, proč ho tady nechat, že jo? Bezbytečný by to bylo. Za šutry se vždycky hodí, jdeme sem. A výborně, tady je konec, paráda. Tady další chodba osvícená, jdeme dál. Tudy. Tady jdeme třeba sem. Sem. Jaj, tady je velký, ale tam je to už zádu, tam jsme byli někdy. Voda, láva, spousta věcí tady je. Sakra. A ty diamanty si tam už tak najdu. Co by na tom obsidiánu? Za kamerou třeba. Ale paráda, tohle jsem přesně potřeboval. Další ukončená chodba. Jej, se mi to teďka malinko seká, tak ale... Ne, ne, ne. Dobré. Opravdu teďka jsem docela vyřeštěl oči. Teď vidět webku, tak byste to dobře viděli, jak jsem se ty lávy lekl. Oh, bedrock, ale. Opuštěně jdu na bedrocku, no to je dobrý. Hluboko snad jsem ho ještě nikdy našel. Jaká tady je teda úroveň dole? No, 7. Je dole 6, 5, no. Bedrock, panečku. Zvláštní. Říkám, nejdřív já jdu osvítit tady tu část, kde už jsem byl. Víš, nevím kdy to bylo. Dneska jsem tady určitě ještě nebyl, ale to je jedno. Jdem to tady vykopat. Čeho se zbavíme teďka? Jeden stack šutru ještě můžu vožovat. Stack mám, tak ten jeden stack ještě můžu vožovat. Hop, hop, a já mám zase plno, oh my god.
A nic tak pojď. Tady se brát uhlí, než se respawne. Dobré. Půl saku by byla škoda. A z čeho uděláme bruchy teďka? Zase uhlí. A já mám plný inventář, to je na prd. Proč mám třeba u sebe dva staky pedel? Zbytečně. Většině to zabírá jeden slot. Uvažuje si těch 10 tady teďka nevyportuju. Nic. Ale ani si třeba vůbec nevybavuju tenhle pole, že jsem koukal, že jsem tam byl tady. To si třeba ani vůbec nevybavuju. Výborně, redstonek. Svítí tuhle část, sem třeba hodit ještě torči, poslední. Kopeme si železo. Oh oh, not good. Ale dobrý, ještě jsem to pochytal. A je klid. Mám tyčky, já nemám tyčky. Ani dřevo. Takže jdeme si nakopat, aby jsme měli na torče. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, pojď. Tohle mě hrozně vadí, ale. Tak to hop. Pojď dojíst. Teď přemýšlím kvůli, že tady ještě takový chodeb. A já bych to docela rád měl všechno. Tak. No, diamanty další, paráda. Tak to už asi třetí nebo čtvrtý naleziště tady, tady v těch dolech. To je dobrý. Já je potřebuji šutry, sakra. Které mám zrovna v inventáři pod sem. Tak jo, svítíme tuhle část pořádně, ať se tady nic nenaspawnuje. Tak. Dobrý, přes toho se nic nedostane, jdem to vytěžit. Jasně. Já jsem viděl to za to, jasně, a věděl, že jsem ho tady někdy viděl. A tady je chodba ještě potom dole. A jsme tady u těch diamantů, aha. Dobrý, jak jsme je našli, paráda. Hej, tak to je dobrý, že jsou jako... Tam jsou jedny, tady jsou druhý. Ale to je dobrý, to jsem rád, že jsem tady ty našel. Jsem se že jsem je ztratil. Ale jenom jeden z každý kostky, no sakra. No nic, nevytěžit tohle uhlí. I tak se ty diamanty hodí, samozřejmě. Všetně, jak se měřím, tak až budu mít mending na všem, na nástrojích na brnění, tak už vlastně to ani nebudu potřeba, to je opravování. Bude se to bude opravovat samo. Nějaká... To prdá, já jsem skočím jak blbec. U diamantů se to je díře vyhnu a tady do tý skočím. No i tak to vytěžíme ze spoda. Aspoň osvítíme tuhle část. Například mě zajímalo, že tady ty torče byly, proč jsem to tady nedoprošel. Tu chodbu. Já to chci. Dej mi to. Plno zase. Čeho se zbavíme teďka? Třeba tady je 12 šutrů a vyměníme to zase tak. Počkejte. Tak. Dobré. Teď to prohodíme, takhle, jablky se vždycky hodí, jít v ruce. Třeba nevím, proč jsem tady to nedoprošel, ta tu chodbu, my tady ty torče už tady byly z nějaký doby. A jít zpátky nahoru. Tady jsem se to někde propadl, jasně tady ještě redstonek. Tam ty diamanty, co, jsem tady, co tady byly, jsem vzal? Jo, vzal ty vlastně byly tady, dobré. Teď máme prosvícený, tam se potom ještě zajdeme lehka mrknout. Já se chci ještě podat sem, tady je ještě železo a viděl, že jsem tady ještě něco nechal. Ale stejně mám pocit, že jsem tady ještě něco někde nechal. Tak, dobré železo. Tam je chodba, ale já bych někdy se rád zbavil ty lávy, tam je též chodba. Tady jsem to prošel, nedoprošel, sakra, tady to ještě je. Tady jsem ještě nechal, já jsem to věděl. Dobrý, už aspoň neseberu tu kolej.
Necháme ji tady, ať se respawn. Co na to? Jedna kolej. Proč se s ní trápit? Ne, on to spáchne to určitě do háje. Si neuvědomil, sakra. Nebylní voda. No jsem zpátky nahoru. Ne. Pojď. To je velký všechno. To je rozsáhlý komplex jak blázen. To je podívám, tam mám ještě tu trhlinu a doprozkoumanou. A díky bohu za konec. Ale dvě torče jsem dávat nemusím. Ale škoda, ty torče takovéhle sebe úplně zbytečně. Urbanali začíná hrát. Takže já nejsem vůbec proti vám, Maňko, sílit. Ach, dobré, máme. Jdeme zpátky po obsidianu, ještě tady je. Jasně, já už to asi nezbírám. Oh my god. To možná přehnal, že jsem si vzal tolik pere úplně zbytečně. Stejně, využil jsem je dneska ještě vůbec. A vyhodit mě zase přijde škoda. Dám železa 1, 2, 3, 4. 4,5 staku železa, to je šílený. Počkejte tak. Takhle položíme tohle, ale tohle zrovna nechci. Ej, torče ne. Torče mě dej, dobré. Z čeho uděláme bloky tentokrát? Zase z redstoneu. Ach, pojď tak. To je 48. Hele, 64 přesně. Tak. A mám zase přes tak bloku redstoneu. A kam se to chtěl teďka jít? Tady vím, že ještě někde byly chodby, počkejte. A jo, tamhle jsem chtěl jít dozadu vlastně, tady přes tu lávu ještě. Železo, hnedka vytěžíme. Malinko bůh teďka hudbě. Tyhle, co se teďka laguje, ale... Ještě možná něco vzadu je. Tady ještě něco je, že jo? Vlastně, tady je uhlí. Ale jako jestli ho chci sbírat úplně, to asi nevím. No, já si pro něj zajdu, když už jsem tady. Stejně napadá do lávy, ne? Do háje. No, to nevadí ten bílej blok. To co? Tak. A tak, dobré. Teď chci sem nahoru. Aha, dobré. A konec. No, ještě sice něco je, ale... Tady to je ohromný všechno. Jo, už se tady spawnu, že to jsou cobblestone, a on to ještě tak vypadá. Výborně, konec. Další jeskyně je doprozkoumaná. To se točí na 20 minut, jo, podle stopek. No, to je jedno. Dobrý, tady železo a redstone. A vrátíme se zpátky, kdy tam vzadu ještě byly další chodby. To je něco. No, minimálně to můžu povědět. Minimálně to můžu tady povědět. A co ty lávy zbavíme taky. Její moc. A ne, láva není zrovna úplně zdravá. To všichni myslím víte. Co dělá láva s podstavičkami. Tak pojď.
Práva je vždycky problém. A my jsme se teďka toho problému krásně zbavili. Takže tyhle ty chodby už se tam vracet nemusím, tady ještě redstone. Fuh, já jsem se, že tam napadá někam do lávy, dobré. Ještě jsem radši zmáčku ten shift. To, dobrý. A tak to určitě už zase bude pryč, ale hru tam těch chodeb vzadu, tady byly myslím dvě, ne? Tady. Tady dokonce ještě jedna. A tam. Žádnou nejdřív sem. Diamanty, o nich jsem tam vůbec nevěděl. Tady jsou další. O, já to chci zastavit, tu vodu. Díky. Díky, jestli někdo dovolil tam položit ten šuter. Nemí potřeba. Šmrda, to je ohromný všechno. Prosím, že tady ta chodba bude za chvilku končit. Díky. Ale tu jednu torči jsem tam ještě mohl mít. Dva. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Pojď. Tak. Torči dalších. To svítí dozadu, tady koukám ještě dřevo. Nechalí. Občas, když takhle odkopnu i ten, tak se ten by hrozně rozbuknou daleko. Jsou o tom hrozně daleko. To je příklad třeba tohohle dřeva. Pojď. Svítíme to tady dozadu. Ucpu to tady. Tady to teče. Šmada, tady to je ohromný. Tady to je ohromný, ty krása už někam mám dřív. Dobrý, tady to ucpu. Tady bez obě to má, že tak. Zlato, hodně zlata. Železo, redstone, všechno možný, všechno berem. Všechno přepálíme. A využijeme. Dobrý, další část tohohle dolů je usvícená, jdeme ještě sem, vytěžit tohle. Tak, dobré. No, to je do dřevo. Víš, že tam ještě potom vzadu byla chodba, však tam hnedka taky zajdem. Tohle jsem se ale dobře. Slyším, tady ještě někde lávu. Dobré, tady jsme tohle, co vyhodíme, není potřeba. Tak pojď nahoru. Jdeme ještě tam vzadu do té chodby, tyjo, tady to je ohromný všechno, železo. Berem samozřejmě. To je pryč. Nahoře ještě něco, ježišmarja, tady to je velký. Fakt, tady člověk není kam dřív. Další rozcestí, výborně, díky bohu za ten konec. Vytěžíme tady všechno, co tu je. No, musím se zase připravit, že tady ten díl zase bude mít přes hodinu. Ale výborně, tam jsme někdy byli už, v této části. Tím líp. Jo, vůbec to tady nevybavuju teda. Jo, možná jo, tady to dělo nahoře. Možná tak nějak částečně vybavuju. Tuším, že by se mohl být teďka někde poblíž trhliny, ale... Kudy se tam přesně jde, to už fakt nevím. Jsem XPčko. Já nevím, co dřív brát. Tak. Kou. Nečka, nejdřív ty staky narovnáme. Samozřejmě by byla možnost dát si
transport na souřadnice domů. Tam si to uklidit a pak se sem ještě vrátit, ale... Se mi zas tak nechce, chci již tak projít už najednou. Tohle nechci. Tady vezmeme další náleziště uhlí. Jo, dobrý, to máme. Tohle nechci, tady všechno, jo. Počkejte. Jo, tady to je, já fakt nevím kam dřív. Tam. Počkat, tady jsem byl. Jo, dobrý, tady jsou aspoň torče, díky bohu, aspoň za něco. Tak jsem úplně ztracený tady. Jo, jasně, přišel jsem tady z té strany. A jo. Fakt úplně ztracený. No je ztracený, já zhruba vím, kde jsem, ale... Ježišmarja, si děláte srandu, že tady je pode mnou něco dalšího. Tady dělím už to železo, se mi do toho inventáře nevejde. Samozřejmě je vždycky něco, co můžu vyhodit, ale... A co to zase bylo? Minecart. Aspoň se mi platilo jít. Ne, už tady na to. Ne, už tady všude něco je. Já toho jsem si měl možná nechat někdy do live streamu, tenhle dův, protože tady to je fakt hodně. No, jsem tady měl chodit v timelapsu, nevím. Už jsem natočil 30 minut ze dneška, tam ten díl, tam ta část ze včerejška má někde 40, no, takže hrozný to je. Ještě, že mám takovýho místa na tom disku. Nic, tady je železo. Troška se spadnu. Tady je někde, jo, tady je minecart. Berem. Na chleba místo nemám, ale můžu ho klidně sníst. Tak. Dobré, všechno jsme zužitkovali zase. Ještě byla část vzadu, takže tam taky skočíme v rychlosti. Dobré, tady jsme tady byli, tady to musí být takhle. A tady jsou ještě diamanty, to jsem tady normálně nechal. To jsem musel jít pouze do hlavy, jsem tady nechal ty diamanty. Nic, tady vezmeme redstone pochopitelně, všechno co tady je, tak vezmeme. Říkám, že jsem musel jít do hlavy, já jsem si myslel, že jsem tady ještě někde nechal diamanty. Já už mám tak diamantů. Já už nevím fakt, co mám vyhodit. Co vyhodíme? 8 na 4 vyměníme. Za diamanty pochopitelně, že dalších 17 se hodí. Ne, já už nechci žádný chodby. Tady ten díl bude hodně dlouhý. To říkám už teď. Co teď? Co vyhodit. Tady máme víc uhlí než redstone. Švěď, tohle to si nechám natočem, že mi zase brzo dojdou. Máme 8 bloků. 4 další. Já to nemám.
třeba aspoň vyprázdnit inventář někde. Bože, proč to je toho tolik, já už fakt nevím kam. Tam dole ještě byl nějaký chod, byl, to vím. Ale výborně, další čela se tady. Počkejte, co je tam vzadu třeba. A je dole pode mnou ten minecart někde. Hop, dobrý, další část je osvícená. Aspoň něco. Tady to máme, tam to ještě doosvítíme. A jsme viděli, že jsme i tady byli. A teď babou Raďka máme mít dřív. Co někde ne. Tak. A chci cestu. Já jsem si dokonce skopnul tor, což jsem nechtěl, ale že ji pláceme sem. Dobrý, tady se zbavíme štěrku. Ty se začal říkat, proč jsem zahazoval to jedno dřevo. Dva. Čtyři. A víte, kam se to až odbuklo? 8. Tak pojď. Tak, dobré. Bože, já už si konec. Za to. Umři. Potvoro mizerná. Ještě se aspoň nemí trefovat. Teďka hnedka zjistíme, odkud ten hajzo přišel. Už tady něco mám zahazovat. Já mám nápad, já se tady udělám nějakou mini základnu. Ještě se beru železo, co poberu. Už zatím tady nechám ten krafťák. Ještě železo, co poberu. A uděláme si tady nějakou mini základu, protože si tady dám truhlu. Tak. Dobrá, čutry, dobré. Na velkou truhlu je potřeba kolik? To je 8x2, že 16 dřeva půl potřeba. Tak. To když už je tady, tak se ho tady nenecháme. Když už ho tady takhle pěkně máme, to železo. Sebráno všechno. 16 na to potřebuji, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, sakra, 3, 3, 8, 10, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 krát 2 je 16. 16 dřeva, mám 9, pojď další. Tak, kam se to až odbuklo zase? Sakra, jsem zrovna nechtěl. Pojď nahoru. Tak, dobré, uděláme si tady základnu. Ukej si vyskrinu souřadnice a beta. Double chestu, protože do jedný by se mi to ani všechno nevyšlo. Paráda, přesně. Tak, tak. Tak, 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 ty krák, co tady železo. Zlato, lapis, diamanty, samozřejmě tohle, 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 tohle.
Necháme si tohle, nechám si klidně tohle. No tady někde zahodíme, počkejte tak. Tady jsou nahoru pro šutry. Dobré. Teď se zbavíme tohle. Dobrý. Tak tohle si tady necháme, já si tady udělám F3. F2. A pak si sem dám port na ty souřadnice a můžeme jít zase proskoumávat. Ještě si zbavíme tohle potom šaškoj. Čtyři, nechal jsem si stát uhlí. Budeme dál proskoumávat. A ještě stát zbavíme ty paučiny, no. Dává je tady na to dobrá. To funguje jako takový pěkný koš. No a zase máme klidu, můžeme těžit. Takže zase máme co? Prázdný inventář. Právě ten blázen přišel někde tamhle odsaď. Si myslím já. Tak dobré. Tady je velký všechno. Tak, tak. Dobré, tady tuto čísetnu si vezmem. Tady být nemusí úplně. Můžeme si tohle uhlí, ale můžeme v klidu těžit. Je všechno, co jsme někam, nějak jsme si vrátili do truhly. Uvažuji si tu truhlu ještě neobestavím. Ať tam náhodou nepřijde creeper a neodbouchne mě to. A to asi ještě udělá, takže... Teďka tady to. Mě to dovytěžím, tak se tam jdu ještě obestavit šutrem. Šutry bám. Jasně, tudy. Je to tady. Tak to. Nechci, aby mě to creeper odbouchnul. Že říkám, už jsem fakt nevěděl, co mám vyhazovat. Pak mě napadlo, proč si tady neudělal takovou mini základnu. Když teď nějak napadá ten krafták, jsem si mohl vzít sebou. No to je jedno. Tři. Takže uděláme si novej, tělo to vůbec nevadí ničemu. Stejně už jich mám doma dost, takže o jeden víc nebo míň, to už se nezblázní. Ale výborně, tady jsme ještě nebyli. Tak. Pojď. No, tady jsme předtím dávali ten šutr. Teď jsme nad tím, takže... Znamená, že... Šmená tady to teče ještě ze zhora. Počkejte. Lehci. Jsem pásnu to, že jsem neděl, že jsem tady byl. Jsem třeba na zeď pásnu torč. A jdu zase pak konečně tady tu vodu. Aha, tak tady teče tady odsaď, že pojď. Tak jo, zbavili jsme se ji konečně. Už ani dole by neměla týc. Lukáš, tady jsme byli, ne? No jasně, tady jsme byli dole. Jasně, to je tady to. Tady jsme teďka, tady jsme před chvíli fightili s tou vodou, někde před 10 minutama. OK, že jsme se jí zbavili, tak já se dojím. Dobré. Teďka hledám, že tady byla ještě spousta tmavých chodů, takže teďka chci najít a osvítit. Dobré, tady je tady základna zase. Hele, za to určitě berem. Odsaď pevně na mě přišel i ten šašek. Bílej. A dobrý, tady je chodba. Dobrý. Pojďte, kolik je tady ještě matroši na vytěžení. Dobré, máme. Nic už. Jdeme sem. Tady dole nic. Ne, tady jsme už byli.
Tady to tež máme projít, a že teďka se sem. A si tady zbavit tohohle. Ok, všechno. Do lávy. Lávu polejt. Že lávy je na světě hodně. Takže bude jezírko víc nebo míň, už se nezblázní. Osvítit všechno pořádně, hlavně. Co to je? Netopír. Dobrý, já už jsem se tady zase na mě něco čekal. Co mě tady se pokusilo atakovat. Je samozřejmě neúspěšně, ale vždycky... Jej! Jakkoliv bych o tom nemluvil. Ty kráso šmejde. Co mi z těch chce uvat. Ne. Torč. Turka to až teče, to až teče někde z povrchu, ne? Nebylo by to poprvé. Kráso, jak je to velký. Ne. U nich tady je víc, mě jedne. Tak se ukáž, jaký vejšky tečeš. Počkej, tečeš. No, tak se ukáž. Ne, screen. Z 39. No. To jako zjistíme na jakou výšku, jaký tam jsme dole výšce. Povím někde takové 15. Dobré, máme. Když už jsme tady, tak to osvítíme všechno. Že by byla škoda tady něco nechat. Vlastně láva a konec. Tak. Tady někde stejně mě čeká. Tady někde se spawnul potom ten creeper. Takže jsme mu zamezili i další spawnování. Když by zase na mě někdo chtěl tady čekat. A já nemám dřevo, já blbec. No i svacíme se do dolů pro dřevo. Tam to ještě dolů, tady jdeme dolů svítit všechno. Stejně to pokud se místo, odkud jsem přišel, ne? Aha, tak asi ne. Jaj, tak jdeme nahoru. Sem zajdeme za chvilku. Krásně, nic nevidím. Dobrý, už zas vidím. Chci teďka dolů najít důl. Tady se nakopat nějaký zase další 4 dřeva. Ale trhy na výborně. Já viděl jsem někde poblíž. Teď máme 3. Tak. Teď koukám asi schořelo. 8, paráda. Jdem zpátky. Doosvítí tam tu část jednu. Odkud jsme teďka vylezli. Jo, to ještě spojenou, když jsem šel tudy. No tak to by přesně ne. Jsme přišli nějak tady odsaď. A když už jsem tady. Než se tady odsaď zase ztratím. Jo, to je teďka, když jsem zase šel, co? Počkat, láva? Jasně, jsem pojeval lávu, čili tady odsaď. Nahoru, jasně. Samozřejmě všechno těžíme při cestě. Ať to nemusíme těžit cestou zpátky, tak už to vytěžíme cestou tam, ne? To je rozumný. Počkat. Kdo mám kýbl s vodou? Já jde zahodil kýbl s vodou, tady. Ty krása, já jsem chtěl zahodit tady tu bílou kostku a zahodím si kýbl s vodou. To snad ne. Já jsem si říkal, jak říkal to, že mám kýbl s vodou, protože tam je to uhlí. Hm, takže jo. A vědě, tu kostku mám furt. Ok.
těž, tady jsem ještě koukám přes šelouhlí. Nějakým záhadným způsobem, jsem tady přitom šel už dvakrát. Ale hudba začíná hrát. Čel jsem na chvilku odmlčím. Jo, diamanty, hezky, kopu uhlí, najdu diamanty, paráda. Ještě nějaký? Nejsou? Škoda, ale i tak dobrý. Dalších 9 diamantů. To je pěkný. A nevím, kolik tam bylo těch kostek. Tak. Počkat, tady ještě něco je vzadu. Tady něco bylo, myslím, pokud jsem nepletu torč. No tady ještě něco bylo. Co to tu je? Aha, další místnostka, jako skrytá páni. Dobrý. Tak pojď nahoru, ještě tady vezmu železo teda. Okej, okay, čili tady to máme všechno, ježišmane, jsme tady tu bílou kostku, hej, ta kostka už nevadí. Že se chtěl vlastně pát, do jaký hloubky to teko. No, ale 11. Někde z tý 39, nebo kolik tam nahoře bylo. Tady o tý chodbě jsem stejně už věděl, jakož... Počkej, dá se tady zbavit ty bílý kostky, protože to už nevážně vadí. No, tady zrovna nic není, jenom mě jebne. Tak, aspoň něco. Ne, dal stačí od někač nechci říct odkať. Nechci jíst prostý. Já bych si to řekl tím slovem na P. Což asi nechcete. Někdo je tam psát, nejsem to tak prostý. Tak to snažím omezovat. Myslím, že to je poslední dobou vidět, že ty videa zase mají takový jinou šťávu. No, tak uvidíme. Železa je, hej. Bylo nějaký dvojitý naleziště, tady to. Kolej, samozřejmě se jí hnedka zbavíme. Redstone jsme našli, tím jsme koupali kout, tím jsme našli diamanty, jsme koupali kout, to je dobrý. Ale potom bude se hledat, jak to z té základny stejně se mi tam všechno neodnesu najednou. Musím se portovat dvakrát na tu základnu. Jednou odnesu jednu část a
Potom se sem musím vrátit pro ten zbytek. Když se mi to nebude do inventáře předtím, tak se mi to nebude vejít ani potom. Až si to budu chtít vybrat všechno. A odejít z domu. Ale jsem stejně budu muset ještě jednou. Tý základně. A ty jsou řadnice, z kterých jsem si udělal ten screen. No to je jedno, to už potom udělám si za kameru. Nebo ve střihu, to už je jedno. A spíš za kameru, to je ten díl bude hodně dlouhý. To už vidím teďka. Mám nahráno 53 minut, tam ten díl ze včera má nějak 45, 47, no takže... Už to má více jak hodinu. Více jak hodinu. Už teďka mám skoro hodinu natočeno. Začínal jsem někde kolem po čtvrt na jednu a teďka je čtvrt na dvě už za dvě minuty. 13:13 teďka je takový dobrý čas. Co já dělat, ale já to tady chci mi všechno projít. Zase by mě to přišlo skoro stříhat, když tady toho je tolik. Místo na disku mám, tak proč to nevyužít krásných 60 fps, stále jich teďka. To se mi taky líbí. Víš, renderuju na 30. Že ne všichni máte rychlej net, takže Full HD na 60 fps by to vše nemuselo utáhnout a já musím jít otevřít, čili já to dotočím zase zase třeba zítra, jo, čili zase zítra. Ne, tady je devítka. Tak jo, jsem zpátky, je to teda asi, skončil jsem ptáme někde ve čtvrt na dvě a teďka máme 14:56, pořád je pátek 29. dubna, čili asi necelý dvě hodiny uplynuly od toho, co jsem to vypnul, tak jo, čili tady jdeme dotěžit. A koukal jsem se, ten díl už má hodinu a půl, jo. Ještě s tím včerejším. No. Dost to má, tak jo, já se chci pát, jestli jsem to tady doprošel, tuhle tu jeskyni. Jo, tady ta, na ten obsidian se teďka matně vybavuju. Jsem tady někde před dvěma hodinama byl. Tak jo. Čili tady něco je dozadu? Není. OK. Takže se tam vrátíme. Mám u sobě něco, mám. Tady se vyhodíme tohle, ale jedné za to. Dobrý, jo. Tam mám ještě někde půl staku skoro. Tak, tady to osvítíme. Tady je děr, hele, redstone. Samozřejmě berem. Byla škoda ho tady nechat. Možná, že si už je pravda to, co jsem říkal, že se už nikdy nevrátím, což asi pravda je. Já nevidím důvod, proč by jsem se sama ani měl vracet. Tak. Tady myslím, že byly nějaký, ne? Části dolů neprozkoumaný. To je třeba tady, ale taky taková malinká výstnostka. Sice slávou, ale... Už je osvícená, tady ještě něco. Já mám pocit, že tady ještě někdy něco bylo, že teďka to vlastně můžu najít, že jo. OK, tady je nic. Tak. 37. level. Ale tady ještě. Já jsem věděl, tady ještě někde je co. Počkej, tady jsem to viděl, tady je ta místnost. Shooter. Nebo ne, místnost, jeskyně. Nebo nějaký tunel, nebo říkejte si tomu, jak chcete. A konec, paráda. Takovýho jsou nejlepší krátký. Plný matroše. A hlavně, že rychle končí. To není, zastáváme tu neúplně někam do neznáma. Nechci kopat úplně pod sebe, že pojď. Tady se zbavíme nepotřebného. Tohle ještě tak, dobře. Poslední torč někde musíme ještě udat. Dobře, tohle už se despawnulo. Ne? Kam ještě tady určitě někde byly chodby, jenomže já se nikomu si vzpomenu, nebo je spíš nějakou náhodou najít. To jenom, že jsem byl třeba... Já si nezakopal, že jsem kopal ty schody. Si pamatuju, a teď se po nich nemůžu dostat nahoru ani. Tak pojď, tady uděláme tu poslední torč. A jdeš tu nahoře něco. A já nemám samozřejmě ta setičky, takže jdeme se ještě nějak potřebu. 3. Teďka kam se to zase odbuglo, že jo?
Furt mám ty tři. Čtyři. Pět, šest. Sedm. Ale ještě někde nějaký. Hele, tady, podívejte se, kam se to až odbuklo, jo? To je takový bůk jedna devítce. To je docela vadí. Tak pojď. Tak, tak. Tak. A je to. A jaká kam jsem... Jo, tohle tady je dokonce ještě tady chodba. A slyším někde zombíka. A asi bude někde tady, podle mě. A ten je spíš někde nalevo, podle šipek. Ale dobrý, tady to máme zase projitý, tohle se zbavíme. V jaký jsme jíka vůbec biomu? Furt mega tajga. OK, tak vezmeme železo. Další. Vezmeme uhlí samozřejmě. Tak, redstonek. Zároveň mi to furt opravuje, tak páč to háje. Dobrý, našli jsme místo, kde jsme ještě nebyli. A tam teďka úplně zase nechci. Dobré, či tady tu chodbu máme dosvícenou, jo. Tady to, hledeme teda sem, OK. A výborně, tady jsme někdy... Je, tady něco umřelo právě. A mě by zajímalo, co to bylo. Možná to byl ten zombík. No dobrý, dosvíceno. Bereme samozřejmě železo. I ten shooter klidně, takhle. Dobrý, dosvíceno, hele, uhlí jsme to ještě nechali. Nebo ne my, já jsem ho tady nechal. No ale teda díky tyjo, tomu kdo mi to psal tyjo o těch drolech, že mi takhle od nich poradil, protože tyjo, takový doly pěkný tady. Spousta matroše v nich, že jo, tam nahoře, to si dneska vezmu, jak mají dosvítím tohleto. Jo, je tam nahoře, je tmá, ale, no není tam tmá, spíš nechtěl, tam jen. Je. Potvoro, krumpáčem tě umlátím. Zatracený šmejt. No co, aspoň mě opravil krumpáč. Ty jak spíš z něj maso tam nechám despawnout. Spíš by mě zajímalo, kde se tady naspawnoval, nebo co je tady to vůbec za chodbu. Nebo ne chodbu, je skyni. Spíš to mě jako zajímalo. Pojď parkour po jeskyni. Jo, těch dvou mě psal v prosinci a já jsem se vydám teprve teďka. To je hrozný, co? No, aspoň jsem se sem dostal. Je to není, že to nepatří k jedním z mnoha mých nesplněných úkolů. Ale teď jsme nechali železo, jo. Ale teď jsme se někde předtím přišli. A ta je důl, ale už jeho osvícená část. Železo. Houby, hodně hub. A důl a další osvícená část a nechali jsme tady ještě železo. Tak dobré, máme minecart, hele. A teď jsme dokonce ještě... Jo, vybírali jsme tenhle minecart. No, tak vezmeme chleba a dojíme se aspoň. To akorát vyjde. Šutry. No, teda, tam byl někde spawner, čili to jsme někde u začátku, podle mě. To vypadá. Nic. Vezmeme iron, všechen samozřejmě. Nenecháme tady vůbec nic. Pokračujeme dál, odkud jsme přišli, teď se nemusím zorientovat, myslím, že tam u té lávy. Ne, tady jsou torče. Odsud jsme přišli. Jdeme sem. Skeleton, vidíte jak stojí s tím lukem? Taky z něj na vody jedna devítky, pojď sem. Pojď sem.
Lejka, kde tu jsme? Tady pode mnou je hodně hluboká propast, jo, tam bych nerad zahučel. Dobré. Jejda, ne. Čo? A respawnoval mě železo, no to je fakt skvělý. To je opravdu výborný. Je, tam ještě část, kde jsme nebyli. Tam zvládu jsme byli, nebyli, jo. Jsme nebyli vůbec tady v té části na trhli, no. A jdeme tady tu prosvítit, tuhle chodbu. Vezmeme samozřejmě železo. To zatraceně, já jsem držel shift, takže jsem pro to železo nestihl skočit, sakra. Mě mrzí to železo, co mě ten creeper respawnul. Šmejt. Mrzí mě, no. Bohužel, tak aspoň to jedno jsme tam chytli. Že aspoň část toho máme. Že jsme nepřišli o obě. Tady je víc, ještě víc mrzelo. Takhle to ještě docela v pohodě. Nevzal jsem to uhlí. Tak, mám. Sakra, jsem to chtěl ten blok vejš, no to je jedno. To vlastně dojdou ty torče. To je hrozný, jakou to mám spotřebu. Mám hroznou spotřebu torčí, tyjo. Tak, pojď. Jaj, díra. Zrovna jeden blok, tyjo, mám pod ním musí taková díra, že mi to uhlí do ní spadne. Třeba šíp. Dobré, jdeme do druhé části. Jo, a já nemám torče, no to je výborný. Mohlo mi to ještě víc, že jsem to, se to propadl tady. Uhlí, berem samozřejmě. Ale asi si tam dole nakopu víc dřeva, abych měl aspoň na dva staky, protože si tak hodně rychle spotřebuju. Při mým stylu osvětlování. Je dobře, už nic není. Iron, pojď. Coal, pojď. Samozřejmě všechno berem, všechno chci. Všechno bude moje. 62 FPS. A na pohodu úplně. Akorát, že jsem se teďka rád vrátil k těm dronům, dokud vím, kde tam ta jeskyně ještě byla. Dobré. Na zemi to chci. Já jsem se užal, jak jsem kopl pod sebe. Chcem. Jo. Chci důl. Hele, dřevo jedno, výborně. Jasně, plno. Tak pojď, nechci kolej. Železo, ty jo. Možná to je štut toho creepera. A když potom jdeme tamhle. A jak chci. Já říkám, že chci dřevo tady kolem něj projdu a nevšimnu si ho, no dobrý. Pojď. Kolik? 7. A říkal jsem, že ho chci víc. Deset. Třebu kolik? Třebu 16, co? 13. 16, pojď. Dva. Blíst. A hned se tam vracíme, jenom se tady ještě doděláme bloky. Další stack bloku. Tak, a kudy to tam šlo, že jo?
Protože tady ta láva jedna. Ale jsem se ztratil, no to je dobrý. Ale tady jsem šel, ne? Jasně. Co ještě tady, tady živ. Toho je víc, jdu tam. Nahoru. Tady toho železa je víc, mnohem víc. Pro vytěžení. Tam jsme ještě nebyli ani vzadu, to je skvělý. Tak, pojď, tak, tak. Dobré. Byli jsme tady, takže jdeme zpátky. Snad jsme teda byli tady, snad to je tady a není to někde jinde. Tak, pojď, tak. Parkour po jeskyni, umíme. Je co, já myslím, že tady takhle podél, ne? Aha, tak ne, tak možná tady tou vrchní cestou. Jasně, tady po těch šutrech se šlo. Ale uhlí jsme tady ještě přešli. Tak sem pojď. Hej, ten díl možná bude mít ty 2 hodiny. Ty jo. Dobré. Pojď. Jo, tady jsme šli, tady jsem zalazoval ten šíp. A zahodím ho zase. Vlastně tady a dolů. A teďka, který to bylo směrem? Tudy? Ne, tak tady ne, takže to bylo samozřejmě tím druhým. Tady někde teďka zahodím ten šíp rychlosti. Aby se mi už neplet. Já bych, že jsem už neplul tady do té části, takže tam se despawnuje. Potom šaško ještě. Vína? Tolik víny? Co tady, proč je tady tolik víny? Jaký jsem tady schválně úrovni? 39, no. OK. A ještě se tady zbavíme té líny. A jdu zpátky nahoru, takže tady to máme doosvícený, vůbec jsme se v podstatě, no já jsem to chtěl mít doosvícený. Proto jsem tam ještě šel, ale nějaký suroviny, že tam přímo byly, to ne. Tak. Tak. Teď jsme v trhlině, ne? No jo. OK. Kde se teďka hodila? A počkejte, zaskočit sem. Trefit se. Jo. On skočil za mnou někde blbec, ne? Tamhle. Je, to je blbec. Ne, on to přežil? To je šmit, počkej. On to přežil, to se mi snad zdá jako jeho pát, jo. Ne, jedu šám tam. To je jedno. Tady nic? Je, to je blbec, on se netrefil. No nic, pojď, perly. Možná jsem si je mohl hodit rovnou, to je jedno. Tak. Jdeme ten mostík, který je tam. A jsme to ještě nedoprošli. Dokonce ještě železo nechaný. Tak pojď. Všechno to chci. To malinko seká. A dobrý. Ne, tak když prostě hážu tu torč. Víš, sem by se měla dát. A sem. Seká druhou stranu. Tak pojď. Tady a tam ještě další část toho dolů, či tam taky zajdeme. Pochopitelně. Jej, hodně velká tma, jo. Moc velká tma. Ale tady taky ještě část dolů. Hustý. Úroveň? 8. Paráda. Hodně nízko. A hodně ještě choreb na prozkoumání. A vytěžení. Takže se musí taky podíváme, že tak. On se tady zase despawne v klidu.
to, abychom tady těch itemů už na respawnutí nechali. Taky dost. Je docela zajímavé, kolik jsme jich tady nechali. Za to paráda, pojď. Zatím máme jenom jednu kostku teďka. Samozřejmě v té minibázi máme ještě další půstak a teďka k tomu přidáme dalších 9. Uhlí ještě. Všechno berem, všechno chci. A já tady slyším vodu. Počkejte, ještě tady je. Dobré. Já jsem tady slyším tu vodu, no dobrý, no. Dobrý fail. Nechci bílou kostku. Je mi k ničemu. Ach, pojď, konec, jasně, nic, a je redstonek. Berem, všechen. Berem i to do železo samozřejmě, proč ho tady nenech, proč ho tady nechat, když ho můžu vzít, když mám na něj místečko, no, to se tady někde láva. A já jsem se ještě navíc kopnu torč, no pěkně. Máme, to tady na nás čeká. Beru, beru. A beru klidně, já se můžu dojíst. Až ještě na sebe trošku ubíhat. Pojď. Dobré. Pobrat a jdeme do ty další části, tady jich bylo víc. Aj ne, no tady tež ne, tak já vím, že jich tady někde bylo víc těch částí. Ne, to jsem nechtěl, sakra. Kde to bylo, tyjo, tady vím, že bylo takových částí, ještě neprosvětlený chodeb, nebo že jsme to už všechno, ne, počkat, tady, co jsme přišli, jasně, máme co je. No, minimálně to železo tam vezmeme. Dobré, máme. Ježišmarja, teď se potřebuji toho někde zbavit. Tady byl ten šuter, co? Takový můj provizorní koš. Ano. Pojď, tak. A co ještě? To je všechno, ne? Jo, to je všechno. Potom samozřejmě dáme nahoře, jich je hodně částí. A jak koukám nade mnou, je další. Ale je další, tyjo, tady to je ohromný. Creeper. Dobrý den, pane Creeper, jak skeleto někde. Jo, to je hajzo. Au. Počkej, já tak. Jo, to je hajzo. Ahoj. Hajzo. Konečně umřel. Tak já jsem si pochvaloval, že tady to začátku nebyla ani jedna příšera. Tak jako začíná tady být docela hustý. Dobrý XPčka. Dojíme se chlebem. Creeper. Pojďme si zpátky stejky do inventáře. Tu, jak se to od něj odrazilo, to si dáte srandu, ne? Ne. No, musím potom zastavit tamhle tu vodu. A tu lávu, pokud možno. Jo, já jsem se tady stojí creeperom a to je tady ta blbost.
Tak, železo takhle pěkně na té stěně, už jsem železa hnedka 9 dokonce. Wow. Hodně, hodně železa. Zrušíme tyhle ty zelený bůvosti, já tady už nemá to. Ale lapis pod železem. A já mám plno. Tohle nepotřebuju. No tady klidně nechám, nespavnou. Ježiš, to je velký prout tohleto. Musíme tam. No asi jo, co? Je lak, teďka byl velký. Šma, tady tečilo z dva proudy. Konec, dobrý. Jaká úroveň schválně 13? Jsem myslel, že jsem tá níž. Jsem čekal pod desítku. Že mi to napíše číslo. Třeba 8 někde. Plno zase. Ach jo. A jest tak, redstone máme hodně, tak pojď. Co uděláme teďkom bloky. Uvažuji si, že se najdu screen, ale se nic neodložím do základny. To vytěžíme, až zastavíme tu vodu. Je tady teda fakt ohromná. Ne! Sakra, šupé dolů, to snad ne. Tohle to je tak dementní prout. Ne, zase. Ne, ty krásou, proč to tady tak kukuje? Nevidím ani ten napr. No konečně, pojď. Polšutr. Jo. To je hajzl. Ty pičo, ty docela dobře spadli. A do vody, sakra. Když byste teďka něco slyšeli, tak se má telefon, takže... Aha, když padli opatrně, chácha, to jsou blbci. A jeden umřel. Jo, neumřel. A už ho po sobě, ne? Jo. Aha. A šli podle mě po sobě. Si teda já myslím osobně. To tady je železa. Hodně, hodně moc. Dobré. Další stah torčí. Je, já mám sobě šípu. Šmejdi. To se tady klidně nechte. Do těch, že necháme, kde spawne. Jej. Nechtěl zrovna. A tady jsme byli už. Tady zase zhodíme ještě jednu, ale tady už jsme někdy byli, takže další chodbu, na další chodbu už nemusím myslet, protože už ji máme. To jsem viděl, ne zlato. Jsem tady normálně podpěl dvakrát přešlo zlato. Dobré. Zlato máme. Tak. Hejdo, už teďka se točíme za dalších 28 minut. Ještě tvoje dlouhý render tohleto. No, ale co budeme muset kam ta asi a studio poradit. Tady máme. Ne,
Ne, sakra, jsem to chtěl sebrat tím, že tam skočím. Víš, se kdyby znovu, pojď. Dobrý, máme to, to byl přesně ten můj účel, tady to. Železo krásně potuhlím, takhle tři vedle sebe. Zlato, a je, tady toho je. Ach, bože, tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju, tady se to klidně nespawne. Aha, tady je skyně. A tady to za... je Enderman. A další za to. Dvě za to takhle blízko sebe. Proč to nevyužít samozřejmě, že jo? A skeleton. Jaj. Ty pičo, on střílí nahoru, kdy jo? O, dobrá trefa, viděli jste to? Že ještě? Už ne. Procvičíme se, už jsem od té doby, co jsem byl v tom Endu, jsem nebojoval s Endermanem, ale dobrý. Máme perlu další aspoň. Dobrý. Tady do té části se podívat. O, oh, díra. Tady je ten most, dobré, tam potom půjdeme hnedka. A když chci tady tu část mít vytěženou, tady jsem se už do ní musel vracet. Pojď. Tady to máme, tohle máme, tohle máme, tuhle chodbu máme. Tím už tady všechno máme. Tím líp už, bych se narodil, taky docela rád ukončil. Jako ne, že by mě to tady nebavilo, ale... pro mě už je to dlouhý, jestli se vůbec někdo kouká, ještě vůbec tady do té části. Jestli jo, tak to klidně napište do komentářů, protože... nevím, myslím, by mě samotného bavilo takhle na to dlouho kouká na průzkum dolů. No tak asi jo, jako... nevím. Tak zajímá mě, se na to teďka ještě někdo kouká v tuhle tu chvíli. Na to video. Bez přetáčení. Víš, samozřejmě vím, že se na to můžete třeba pojít, že to můžete na to pojít třeba i další den, že já tam to bude furt tohle video. To je výhoda proti třeba live streamu, že tady si to můžete pozastavit a dokoukat to třeba za týden. Plno, pochopil jsem, že vidíme ten jeden štěrk. Se tady jde spawnem, jo, nepotřebuju. Jej, fuj, tak teď jsem se dobře vyděsil, že jsem zapatáš dolů do té trhliny. Že mi přijde, že od 1.9 nějak změnili to sbírání těch věcí teďka. Musíte stát u toho mnohem blíž, abyste to sebrali. Než tomu bylo dřív. Nebo jestli se mi to jenom zdá. Ne, mně se prostě vždycky zdálo, že to začalo stát od toho mnohem dál a sebrali jste to taky ten, ty itemy. Když mi nemůžeme zase přes 300 železa. To je hrozný, ale... děláme další podle mě stack bloků uhlí teďka. Z tohohle. No no, Fortune 3, co chcete. Já to uděláme, koukejte, ještě mě dokonce dva staky zůstanou. Takže tady to bychom měli. Co ještě? Ještě někde tady něco? Nějaká část. Ale vzadu jsme byli za tou vodou. Snad úplně jsme byli tady vzadu za tou vodou.
Nebyli. Tady jsme ještě sem tady za tu vodu. No víš, tady to nikam nevede. Kaš. No jasně, tady to. No, že už to tady je na konci. Tak aspoň to, pojď. Jedno želízko tady vezmeme. Jej, teď jsem se dá zase dobře lehko. Ne. No tady vezmeme uhlí aspoň ještě. Tady další část toho uhlí. Jsem docela rád stopnul tu vodu. Ale že by se mi zase chtěl opravovat úplně někam do háje, to se mi taky nechce. Že kašlu na to. Co pojde tady vezmu? Dobré, tohle bychom měli. To jsou jako dvě trhliny, tady je jedna. To je druhá. Hustý. Hustý, hustý. Možná bych jsem projevoval větší nadšení, než bych už jsem netočil tady ten díl 2 hodiny. Tam k tomu výlezu nepojdu, si teďka udělám asi střih a najdu si kamerou najdu souřadnice, kde bydlím a udělám si port na souřadnice. Už tady někde takhle potřebuju tu poslední torči, ale... To je nějaký soupek, to je nic. A díky němu tady neprojdu, že soupek skopeme. No. Já si myslím, že bych to stejně nenašel. A nic třeba není. Tam, kde jsem se prokopal dolů, tady jsem se zase koukám těžil nějaký dřevo na torče. Nevím, jsem ztracený úplně, tady dáme tu poslední torči. Jo, tady nic, takže já se zkusím prokopat do té trhliny. Ale uhlí jsme tady ještě někde nechali. Jaj. Tady bychom to všechno měli, tohle. No nic. Říkám, já si najít ty souřadnice domů. My jsme zpátky tady, jasně. Tady to všechno máme. Tohle, tohle, tohle. Jo, tady to všechno máme. Dobře jsem to skočil, co? Jo, tam je hoře, jsme všude byli. Aha, dobrý. To je ta poučení, tady stejně prostě nejlepší. No nic takého, čili asi najít tam ty souřadice, čili udělám teďka malinký střih a ozvu se zase. No tak, jako já si myslím, že jelikož jsem si uvědomil, že já tady mám ještě tu mini základnu, tak já si to, ty věci odnesu za kameru a jednou ho odporušíme tradici a nebudeme končit naší rozhodně a ukončím to tady v té trnině. Akorát jsem to vypnul a pak jsem si to vlastně uvědomil, že jsem to vlastně hnedka zapnul. No nic, taky lidiči, já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud se někdo dokoukal až do tohoto okamžiku bez přetáčení, tak mě to schválně napište a já se s váma tady právě však rozloučím, ještě jednou vám děkuji za shrnutí, omlouvám se, že tady ten díl byl jako další, ale chtěl jsem to prostě prozkoumaný, no myslím, že se to vyplatilo, bylo tady toho teda fakt hodně, no tak jo, čau vám teda ještě jednou poděkuji za shrnutí a zase někdy, ahoj.